Dobrý den a vítejte u videa, který bude věnováno křivkovému integrálu, ale tentokrát efektivnějším způsobem pomocí potenciálu. Podíváme se i na Greenovu větu, která nám umožňuje vlastně počítat křivkový integrál po uzavřené křivce převodem na dvojný integrál. A ta Greenova věta to je taky cesta vlastně k odvození difuzní rovnice v makroskopickém tvaru, integrální forma té difuzní rovnice, takže to je příležitost se znova podívat na tu difuzní rovnici, ujasnit si třeba, jak to vypadá v jednotlivých situacích, v kartéských souřadnicích a budeme na to navazovat od příštího týdne, myslím, v kapitolce o diferenciálních rovnicích. Tak ta cesta mezi skalárním potenciálem a vektorovým polem je následující. Pokud máme zadaný vektorový pole a to zadaný vektorový pole má tu vlastnost, že existuje nějaká funkce φ, takže gradient té funkce φ je to vektorové pole, tak potom se ta funkce dá využít k výpočtu křivkového integrálu, ať už po uzavřené křivce, tam je ten křivkový integral automaticky roven nule, anebo po křivce, která má počáteční bod A a koncový bod B s využitím tady tohoto vzorečku. Tady bych možná ještě řekl, že jsou dvě definice potenciálu. Jedna je ta matematická, ta je tady. Druhá je ta fyzikální, která tam přidává ještě znamínko minus. Jo, a to proto, že tady tohle to vlastně má většinou směr nebo fyzikální význam síly, to znamená směr k nižším hladinám potenciální energie a já potřebuju teda vědět, ne kterým směrem potenciální energie roste, ale kterým směrem potenciální energie klesá. Ale třeba pokud používáme k výpočtu MATLAB, tak tam zase ten potenciál je definovaný možná trošku paradoxně tady tou matematickou cestou, když je to třeba spíš nástroj pro inženýry. Takže vždycky buďte s tím potenciálem opatrní, protože v závislosti na tom, jestli tam to mínus máte nebo ne, tak se tady může změnit pořadí těch členů, který odčítáme. My budeme brát teda důsledně tu eh, matematickou definici, která je i ta matlabovská a eh, je možná eh, přirozenější pro matematiku, ale méně přirozená pro eh, fyziky. Tak a první, eh, první úkol bude, eh, budeme mít zadaný křivkový integrál, který bude záviset na parametru. Tady bude eh, nějaký parametr a, to je úloha 7.1. Tak tady jsem ho e, přepsal. Máme zjistit, pro kterou, hodnotu, pro kterou hodnotu reálního parametru A ten křivkový integrál nezávisí na integrační cestě a kolik je hodnota toho integrálu z bodu 0,0 0 do bodu 1,2. Když by ten integrál závisel na integrační cestě, tak se ta úloha ani e, nedá spočítat, protože by bylo potřeba mít přesně zadaný e, průběh té křivky, no, parametrické rovnice. Ale když nezávisí na integrační cestě, tak my zase můžeme vzít jakoukoliv křivku z toho bodu 00 do bodu 1.2. Ještě bych možná řekl, že v případě, že ten integrál nezávisí na integrační cestě, tak má smysl i takovýhle zápis, jo, že se vlastně jak kdyby do dolní a horní meze napíše ten počáteční a koncový bod. V evropských zemích se to moc často nepoužívá, ale v americké literatuře to člověk občas vidí tak je dobrý to mít na paměti a ještě jednou má to teda smysl jedině v případě, že ten křivkový integrál nezávisí na integrační cestě. Jaký je to kritérium té nezávislosti na integrační cestě? No musí existovat funkce φ, taková, že gradient toho φ je tady k tohle integrovaný vektorový pole a x 2 druhou y a x na třetí plus 1. No, to znamená vlastně, že máme úlohu, kterou uh, jsme se učili řešit už v kapitolce, která byla věnovaná uh, rotaci. Uh, my jsme měli uh, na přednášce uvedenou větu, uh, že ten integrál nezávisí na integrační cestě právě tehdy, když je rotace rovna 0. Čili je možný... Uh, vypočítat tu rotaci, tak jak mám tady, v závislosti na parametru A a zjistit, pro, který, pro kterou hodnotu toho parametru A se rovná nule. Pro nějaký praktický počítání si myslím, že tohle je třeba dobré, když máte trojrozměrný vektorový pole, ale u toho dvourozměrného vektorového pole ta situace je mnohem jednodušší. To jsme si ukazovali v přednášce číslo 4, čtyři, že funkce phi existuje právě tehdy, když parciální derivace tady tohoto podle uh, y, jo, čili to ax na druhou y zderivuju podle y, se rovná parciální derivaci té druhé komponenty podle x. Jo, proč to tak je? No, protože toto vzniklo derivací funkce phi podle x, a když to zderivuju podle y, tak budu mít smíšenou derivaci. A toto vzniklo derivací podle y a abych dostal tu smíšenou derivaci, tak to musím derivovat podle x. A podle Schwarzovy věty ty derivace musí být stejný. A my jsme si říkali, že a, ta stejnost těch parciálních derivací je dokonce nutnou a postačující podmínkou pro to, aby ta funkce phi existovala. A uvidíme, že to vyjde úplně stejně jako tady. Takže derivace podle y tady bude ax na druhou a tady derivace podle x bude 3x na druhou. Jo, a to znamená, že a se musí rovnat 3. To znamená, že vlastně hledáme funkci phi takovou, že gradient toho phi bude a teď použijeme to a rovno 3, čili 3x na druhou y a x na třetí plus 1. a to 3x na druhou y to je vlastně derivace té funkce phi podle x. Tak je definovaná první komponenta gradientu. A když chceme tu funkci phi, tak uh, tu derivaci podle x musíme uh, mus, mus, musíme k ní vzít tu opačnou operaci, jo, čili integrál. Jo, a podobně uh, tady k toto vzniklo jako derivace podle y, tak uh, musíme vzít opačnou uh, operací k derivování podle y, to je integrování podle y a dostaneme zase tu funkci phi. A když porovnáme tento a tento výsledek, tak budeme vědět, jak ta funkce phi vypadá. Tak integrál z 3 x na druhou je x na třetí a integrační konstanta by mohla být funkcí té druhé proměné. Tady mám vlastně konstantu, protože to vůbec nezávisí na y, to znamená, že ten integrál bude ta konstanta krát y. Já to nebudu psát jako x na třetí plus 1 krát y, ale já to rovnou roznásobím, abych to mohl porovnávat tady s tímto. Jo, a konstanta, která by mohla být funkcí proměnné x. Když to porovnáme, toto a toto, tak ta, ten skalární potenciál je x na třetí y plus y plus nějaká konstanta, teď už to nebude ani funkce proměnné x, ani funkce proměnné y, čili nějaký číslo, no a myslím si, že to číslo můžeme vzít třeba rovno 0, jo? ale stejně tak bychom mohli vzít třeba rovno 10 nebo pi, volíme tu nejjednodušší cestu. A potom ten křivkový integrál po křivce c z 3x na druhou y plus x na třetí plus 1 tady ještě dx, x na třetí plus 1 y, tak to bude ta primitivní funkce v, té, v tom koncovém bodě, čili v bodě 1, 2, minus, já jsem řekl primitivní funkce, asi myslel jsem teda skalární potenciál, jo? ono je to vlastně nějaký vektorový rozšíření toho pojmu primitivní funkce, ale ať si nepleteme hlavu, tak ten skalární potenciál v koncovém bodě minus skalární potenciál v počátečním bodě. A když x bude jednička a y bude dvojka, tak tady mám 1 na třetí krát 2 plus 2 minus 0 plus 0. Tak to je dohromady 4. Jo, to znamená, že ten křivkový integrál je roven 4. Tak pojďme na další příklad, 7 dvojku. To je hodně podobné. Máme křivkový integrál z 6x na druhou y plus x plus y dx plus x na třetí plus x dy. A potřebujeme pro tu nezávislost na integrační cestě, aby byla splněna podmínka, že derivace 6x na druhou y plus x plus y, derivace toho prvního podle y je rovna derivaci toho druhého podle x. Zase pamatuje se to dobře, protože já potřebuju, aby tam byla, aby tam vznikla ta smíšená derivace. Jo, takže tady ta uh, derivace bude 6x na druhou plus 1. A to plus 0. tady k odsud jsem vynechal a tady k m krát 3x na druhou plus 1. Jo, a když to porovnáte, tak uh, ty jedničky se odečtou, když to vydělíme tím x na druhou, tak zůstane 6 rovná se m krát 3, to znamená, že m je dvojka. A počítáme teda teď vlastně skalární potenciál, který je integrál z 6x na druhou y plus x plus y přes proměnou x nebo integrál z m krát x na třetí plus x přes proměnou y. Tak tady, jo, a to m je dvojka. Tady k toto na tom y nezáleží, nezávisí, takže máme dx x na třetí y plus xy plus nějaká funkce proměna x případně. A tady máme integrál z x na druhou y, tak to bude x na třetí krát y lomeno 3 a ještě krát 6 a 6 lomeno třema je 2. Integrál z x je x na druhou lomeno 2 a integrál z y je xy. A plus nějaká funkce proměné y. Když porovnáme tady e, tyto dva výsledky, tak to 2x e, na třetí y se tam opakuje, to určitě musí, jinak by to nedávalo smysl. I to x krát y se tam musí opakovat. Jo? A ty členy, kde je jenom jedna proměna, tak ty se opakovat nemusí, ale to x na druhou lomeno dvěma, to je vlastně schovaný tady v tomto. integrační konstantu můžeme zase zvolit nulovou a když počítáme teda ten křivkový integrál po křivce, která vede z bodu 2,1 do bodu 1,3, zase třeba označím C, 6x na druhou y plus x plus y dx plus Mx na třetí plus x dy. Zatímco tady těma závorkama šetřím a nepíšu je tam, protože je jasný, kde ten integrál začíná, kde končí. Tak u toho křivkového integrálu, aby nedocházelo k nejasnostem, tak tam ty, tam radši nejsme líní a ty závorky tam píšem. Jo? A je to teda skalární potenciál v bodě 1, 3 minus skalární potenciál v bodě 2, 1. Jo, čili máme x je jednička, y je trojka, čili 2 krát 1 krát 3 plus 1 krát 3 plus 1 polovina. To je uh, funkční hodnota v uh, tom koncovém bodě. Minus a uh, x je 2, y je 1, čili 2 krát 2 na třetí, to je 2 na čtvrtou, čili 16 krát 1 plus 2 plus 2 na druhou, to je 4 lomeno 2 plus 2. Když se to dopočítá, já to tady počítat nebudu, jenom zkontroluju, že tam mám ty stejné mezi výpočty, jo, tak to vychází minus 21 polovina. Takže to byly dva příklady, kde se ten křivkový integrál počítal pomocí kmenové funkce. A já jsem na přednášce zmínil, že to jde i naopak. Tak tady si ukážeme, jak to jde i naopak. Máme to stejný vektorový pole, který byl před chvíličkou. Jo. A to M nám vlastně vyšlo tady, že je dvojka. Jo, tak já to ještě přepíšu. A zkusíme najít tu kmenovou funkci tak, že budeme počítat křivkový integrál z definice. Nejdřív teda by se zase ověřilo, že, ta skalární, že ten skalární potenciál existuje, jo, že platí tady tahle ta rovnost, to je vlastně už zahrnuto v tom předchozím příkladě. A zkusme si teď spočítat ten křivkový integrál Jo, tady, nebo zkusme si teď spočítat křivkový integrál z toho vektorového pole 6x na druhou y plus x plus y dx plus 2x na třetí plus x dy. A křivka, po které budeme integrovat, bude z bodu 0,0 0 do bodu AB. Aby se mě to dobře počítalo tak já se tu křivku můžu zvolit jak chci. Jo, tak třeba bych si mohl říct, že to bude a krát t a b krát t pro t jdoucí od 0 do jedničky. Jo, a myslím si, že to na první pohled vidět, že když to t bude 0, tak mám bod 0, 0. Když to t bude jednička, tak mám bod AB. Jo, čili opravdu je to křivka, která má tento počáteční a koncový bod. A Geometricky je to úsečka mezi bodem 0,0 0 a AB. Jak, jak bude vypadat tečný vektor, tak to musíme tady zderivovat, čili dostaneme derivaci A krát T a derivaci B krát T podle T, tak to je A a B. Jak bude vypadat to vektorový pole. Tady je první komponenta, tady je druhá komponenta, a za X dosazujeme A krát T a za Y dosazujeme B krát T, čili máme. 6 krát a krát t na druhou, krát b krát t, plus a krát t, plus b krát t. Jo, to je první komponenta. A ta druhá komponenta je 2 krát a krát t na třetí, plus a krát t. Jo, za x se dosazuje a krát t. Čili když to, když to tady k, umocníme a pronásobíme, tak máme 6 a na druhou b krát t na třetí plus a krát t plus b krát t. A tady máme 2 a na třetí t na třetí plus a krát t. Když spočítáme potom součin toho vektorového pole s tím tečným vektorem, čili součin tohoto a tohoto, tak máme 6 a ačkem se násobí tady k toto, B se násobí to druhý a sčítá se to, čili 6 A na třetí B krát T na třetí plus A na druhou T plus B krát A krát T. To jsem vynásobil Ačkem tady toto a přičítám k tomu B násobek tady tohoto, čili 2 A na třetí B krát T na třetí plus A krát B krát T. Tak tady při troše štěstí by se mohl ten počet členů zmenšit. Jo. Toto a toto jsou stejné mocniny stejných proměných a jednou je to šestkrát, po druhý dvakrát, čili tam bude 8 A na třetí krát B krát T na třetí. To A na druhou T se nemá s čím um, sečíst a to A krát B krát T máme tady a tady, čili to tam bude dvakrát. Dvakrát A krát B krát T. Tak a tady toto teď zintegrujeme od 0 do jedničky Riemannovým integrálem a dostaneme hodnotu toho křivkového integrálu, čili 8 a na třetí b krát t na třetí plus a na druhou krát t plus 2 krát a krát b krát t dt. Tak integrál z t na třetí je t na čtvrtou lomeno čtyřma. A 8 lomeno 4 má je 2. Tady ještě napíšu hezčejc tu trojku. Integrál z t je t na druhou lomeno dvěma. A ještě je tam krát a na druhou. A integrál z 2t je t na druhou. A toto je v mezích od 0 do jedničky. A když tam dosadíme horní mez, tak to tečko bude jednička, čili všechny mocniny toho tečka budou tak jedničky. Dostaneme 2a na třetí b plus jedna polovina a na druhou plus a krát b. Minus, a když dosadíme tu dolní mez, tak tady budou sami nuly, tak to už ani psát nemusíme. A ta věta, která dává do souvislosti křivkový integrál a skalární potenciál, tak ta říká, že ten skalární potenciál se dá počítat jako... Takovýhle rozdíl. Skalární potenciál v, té, v tom koncovém bodě minus skalární potenciál v tom počátečním bodě. Ten skalární potenciál je daný až na aditivní konstantu, tak kdybychom tu aditivní konstantu třeba položili rovnu 0, nebo kdybychom tu aditivní konstantu vymysleli takovou, aby φ v bodě 0, 0 srovnalo 0, tak to vlastně tady ten. Další člen ani nemusíme uvažovat a zůstane nám tady tohle. Zůstane nám ta funkce φ vyjádřená teda jako uh, funkce A a B tady k tímto vztahem. Jo, to znamená, že když to budeme chtít přepsat do uh, proměných xy, tak už je to jednoduchý. 2x na třetí y plus jedna polovina x na druhou plus x krát y. Jo, a uh, jde vidět teda, že nám uh, vyšlo to stejné, co uh, v tom uh, předchozím příkladě, jo, kde jsme tu uh, funkci f našli integrováním podle x, integrováním podle y a porovnáním těch dvou výsledků, ale jinou cestou. Tak někdy se může stát třeba, že jedna cesta je neprůchozí a jde to udělat ještě jinak. Jo, tak tohle to je ukázka, že ten um, vzoreček pro uh, výpočet křivkového integrálu, tady k tento, tak ten se dá využít nejenom k tomu, že pomocí skalárního potenciálu určím ten křivkový integrál, ale taky k tomu, že naopak pomocí toho křivkového integrálu určím ten skalární potenciál. Tak a jdeme na, na další příklad. 7.4, to už je na Greenovu větu. Nejčastěji se ta Greenova věta používá k tomu, že křivkový integrál převedeme na že křivkový integrál převedeme na dvojný integrál, ale jde to i naopak, ten dvojný integrál se dá převést na křivkový integrál. Když tedy možná tu Greenovu větu napíšu, tak myslím, že to je věta, která je zapamatovatelná snad v případě, že si pamatujete, jak tady toto vlastně vznikne. Aby člověk věděl, v jakým tam jdou pořadí, jaký derivace a kde je to znamínko minus, tak stačí teda mít v paměti, že tady je vlastně ta jediná nenulová komponenta rotace, jo? to je ta zetová, ta s tím, ta ve směru toho vektoru k a ta se vypočítá tak, že to je Tady k tento, vlastně kdyby v uvozovkách součin, minus tady k tento součin, jo? Čili tak, jak je to napsané tady. A my máme teda křivku C, která je kladně orientovanou hranicí jednotkového čtverce, čili takhle. A chceme spočítat pro vektorovou funkci x na sedmou i plus xy je, čili ta komponenta p bude x na sedmou a ta komponenta q bude xy, tak chceme spočítat integrál po uzavřené křivce. Jo, čili když ten čtverec si označíme m a tu jeho hranici hranice m, tak vlastně ten křivkový integrál se převede na. Dvojný integrál, kde tady je derivace to, podle x, z toho xy, minus derivace podle y, z toho x na sedmou. No a to je jednoduchý asi na výpočet. Tady ta první derivace, to je to y, ta, ta druhá derivace je nulová, čili se nám to redukuje na dvojný integrál z y přes jednotkový čtverec a my jsme si vlastně tady k minule, jo, minule, počítali přes ten jednotkový čtverec obecně dvojný integrál z x na n -tou. Jo, a vyšlo nám to, myslím, jedno lomeno n plus 1. Jestli tam máme x nebo y, to je jedno, protože pro ten jednotkový čtverec vlastně přehození x a y vůbec nic nemění, to znamená, že to funguje i takhle, a když y je jednička, tak tady vychází jedna polovina. Do, čili to máme bez práce, ale dá se to pochopitelně vypočítat i eh, <těk> takovým tím obvyklým integrováním. Jo, v, <těk> v tomhle případě hm, eh, integrujeme přes čtverec, což je vlastně obdélník, součin něčeho, co nezávisí na x, krát něco, co nezávisí na y, čili se ten integrál dá rozepsat jako součin dvou integrálů. To už je potom s tím jednoduchá práce. Tak, rovnice vedení tepla v materiálech různých vlastností tak když budeme mít dvou rozměrnou rovnici vedení tepla, nebo já napíšu radši trojrozměrnou nejdřív a potom z ní uděláme dvourozměrnou, tak derivace teploty podle času rovná se, nebo já napíšu teda nejdřív možná, jak my jsme to udělali, obecnou difuzní rovnici. pro stavovou veličinu, která uh, může mít i uh, zdroje nebo spotřebiče a a uh, může, může uh, se její množství měnit, to znamená, že může mít nestacionární děj. Když uh, chceme tady toto vlastně gradient a potom divergence, když to chceme rozepsat do kartéřských souřadnic, tak aspoň s tím gradientem to moc těžký není. Že? To je derivace podle jednotlivých proměnných. Derivace podle x, derivace podle y a derivace toho u podle z. A většinou to píšeme jako sloupcový vektor, čili já ten řádkový vektor transponuji, abych z něho dělal sloupcový. Horší to už bude s tou maticí D. Jo, to je matice, která je 3x3 matice, nebo když máme uh, dvourozměrný případ, tak 2x2 matice. A z fyzikálních důvodů většinou bývá symetrická. Jo, čili já tady napíšu uh, symetrickou matici. Jo, čili tady vlastně nemusím psát 3, 1, ale můžu psát D1, 3 a tady kde 2, 3, D3, 3, 3 a to se má násobit s tím gradientem. Tak já už si ho napíšu opravdu jako sloupcový vektor. Derivace podle y, a tady bude derivace u podle z. Jo, čili třeba první řádek toho součinu by bylo d11 krát derivace toho u podle x plus d12 krát derivace toho u podle y plus d jedna derivace toho u podle z a podobně druhý a třetí řádek no, strašně strašně složitý ta uh, složitost se dá v celé řadě případů snížit hm, jakým způsobem tak většinou ta situace uh, tak uh, až složitá není já jsem tady promítnul webovou stránku, která se týká programu ModFlow, to je program pro modelování pro modelování toků podzemní vody, ať se nebavíme teda pořád jenom o dřevu, ale máme třeba i teda občas něco jiného, a ta podstata je stejná, Ty všechno to vlastně vychází z difuzní rovnice, jo a tady vidíte, že vlastně ten prográmek, který je Jedna jeden z těch nejpoužívanějších na modelování e, proudění podzemní vody, tak e, tu difuzní rovnici má e, v relativně e, kompaktním tvaru. Jo, že tam není tak příšerně moc materiálových konstant. Jo? Není jich tam šest, ale jsou tam jenom, jsou tam jenom tři. Jo, čili jakým způsobem se toho dá dosáhnout? Tak tady si to trošku ještě přeuspořádám. Tak tady mám uh, kus materiálu, dřevo nařezaný tak, že podélný směr je uh, zleva doprava. A dejme tomu, že na tomhle konci bych teda to dřevo zahříval, na tomhle ochlazoval. A teď je otázka, jestli ten tok může dopadnout tak, jak je tady naznačený tou šipkou. Když to tam ještě uh, odělám, tak uh, tím, že ten. Uh, Materiál se nemění při takové transformaci, při takové transformaci, při takové transformaci. A, a když nedívíme se na ten, na ten obdélník, ten se pochopitelně taky nemění, pořád zůstává jako obdélník, ale dívejme se teda na strukturu toho materiálu. Jo. Ono teda tady k díky těm geometrickým vlastnostem to je stejný, ale vždycky to tak být, vždycky to tak být nemusí. A když se nemění ani ty podmínky, jo, pořád tady k to zahřívám a tady, k, dejme tomu, na tom druhém konci ochlazují, tak vlastně situace tato je fyzikálně naprosto stejná jako tato. Čili i to řešení musí být stejný. Řešení třeba, když počítáme odezvu, když počítáme tok. Jo? A to znamená, že ten tok tam nemůže být tak, jak je naznačený tím papírkem, protože teď vlastně míří tímto směrem a když se to otočí, tak míří tímto směrem. Jo? To se mění. Musí tam určitě ten tok mířit směrem, který je invariantní vůči tomu po otočení. Jo, čili to znamená, to znamená vodorovně. Jinými slovy, když ten gradient, anebo záporně vzatý gradient, na tom znamínku nám tady sejde, je v tom vodorovném směru, tak ten tok musí být taky v tom vodorovném směru. Co jsme třeba zvolili osu x tady k, v tom vodorovném směru? Jo? čili ten uh, gradient by byl 1, 0, 0. Jo? to znamená, že vlastně tyto komponenty e, Nám vypadnou, protože e, toto a toto je nulový a zůstane nám jenom e, tady tohle 100. A my bychom teď chtěli e, to propočítat i pro e, druhou a třetí komponentu. A chtěli bychom, aby ten obraz, čili tady vznikne, co tam vznikne, d 1, 2 krát derivace u podle x a tak dále. A tady jde 1, 3 krát derivace toho u podle x plus a tak dále. Ty, ty další členy. A když to vynásobíme s vektorem 1, 0, 0, tak nám zůstane toto, toto a toto. D1,1, D1,2 a D1,3. Jo, to, ta derivace toho U podle X je jednička a ty další členy, tam je to vždycky vynásobený s nulou, tak ty se neuplatní. Jo? Čili dostaneme D1,1, D1,2, D1,3. A my teď chceme, aby tady tohle bylo rovnoběžný, čili aby jeden vektor byl násobkem druhýho. Tak to bude jedině v případě, že tady tyhle ty dvě čísla budou nulový. Jo? D1,2 a D1,3 musí být určitě nuly. Jo? To znamená, že i tady budou nuly. A najednou se nám ta e, matice začíná plnit nulama. Jo? A podobná argumentace by byla, když bychom vzali třeba ten směr, který je kolmo, tenhle ten, a zase podnět v tom směru, čili bychom jsme měli vektor 010, e, 0, 1, 0, tak e, by bylo v případě teda, že v tom druhém směru zvolíme tu druhou osu a zase, aby ten uh, obraz byl um, rovnoběžný s tím podnětem, tak se dá ukázat, že tady tyhle ty dvě čísla musí být nulový. Jo? A potom už vypočítat ten uh, součin je velice velice jednoduchý, protože vlastně tady máme uh, diagonální matici, která mě násobí tady tohle, 100, tak to vlastně znamená, že Tímto číslem se vynásobí první komponenta, tím druhým číslem d22 se vynásobí ta druhá komponenta, a tím třetím číslem se vynásobí ta třetí komponenta. Čili tam bude d33 krát derivace u podle z. Jo, a spočítat divergenci tady tohoto. To. Taky není těžký, protože to se vezme derivace podle x té první komponenty, čili d11 derivace u podle x plus derivace té druhé komponenty, tentokrát podle y, d22 krát derivace u podle y plus a když to máme trojrozměrný, tak plus derivace té. Třetí komponenty, čili D33, 3, derivace U podle Z a podle Z. O, čili v těch případech, kdy si můžeme tu situaci zjednodušit volbou souřadné soustavy, tak když to uděláme šikovně, když to uděláme v těch třeba hlavních směrech toho dřeva, tak se vlastně z těch uh, celkem šesti konstant uplatní jenom tři, a to ještě ty tři, které jsou tam zakomponovaný určitým hezkým způsobem, no a vyjde nám to, co nám vyšlo u toho, u toho uh, co jsme viděli u toho programu ModFlow. Jo? Vyjde nám ta rovnice, uh, Zapsaná v takovém relativně kompaktním tvaru, že ten člen divergence matice krát gradient se rozpadne na tři nějaké sčítance stejného typu. Derivace podle prostorové souřadnice krát, a tady bude ten příslušný koeficient krát ta příslušná komponenta gradientu stavové veličiny. u dřeva třeba, který by bylo nařezaný takhle, tak uh, ta hezká souřadná soustava XY, která mě přivede k takovéhle jednoduché, uh, k takovéhle jednoduché uh, difuzní, nebo k difuzní rovnici v takhle jednoduchém tvaru, tak by byla uh, osa X a osa Y, nebo naopak, to je jedno. Jo? Protože při takovýchhle transformacích se ten materiál nemění pořádou leta, z hora dolů když budu mít tady něco takového, tak tady ta hezká souřadná soustava by byla tady jedna osa a kolmo na to druhá osa. Jo, mám dvourozměrný materiál, čili to budu brát v rovině. Jedna osa, druhá osa. Proč? No, protože při třeba takovéhle transformaci, já si tam podržím tušku a otočím to kolem té tušky, se ten materiál nezmění. Uh, on sice teda tvar dopadl jinak, jo, ale mně uh, nezávisí na tom tváru toho výrobku, ale na tom, jak jdou ty uh, charakteristické směry, jak jdou uh, v tom materiálu tyhle. Uh, zajímám se o to, jak to vypadá tady, jo, ne, do jakého tvaru to je ořezaný. Takže u toho dřeva to je lehký, tam vždycky teda ty uh, osy ve směru těch charakteristických nebo těch anatomických směrů dřeva. U, uh, u té podzemní vody třeba tam to je uh, složitější, ale viděli jsme teda, že ten program pro modelování tak uh, předpokládá, že se s tím už nějakým způsobem člověk. Uh, poprál, aspoň přibližně, protože jinak by to opravdu ten, ta složitost toho problému zase neuvěřitelně narůstala. A dobrý výsledky dostaneme teda i za uh, takovýchhle nějakých zjednodušujících předpokladů. Takže tady mám uh, obecnou uh, difuzní rovnici, já si ji možná ještě třeba nějak uh, zvýrazním. Tak už to mám, už to mám zvýrazněno. A oddělil jsem tady barevně členy, které mají různý význam. Toto souvisí s tím, jak rychle se mění stavová veličina v tom daném místě a jestli vůbec se mění. Jo. Někdy ten děj je stacionární, to znamená, že třeba proudění tepla tam je pořád stejně intenzivní a teploty se nemění v čase. V takovém případě se ta závislost na Čase vlastně redukuje na derivaci konstanty podle času, to znamená že ta derivace bude nulová a tady tento člen se neuplatní. No tomhle z tomu se říká stacionární rovnice. Když uvidíte difuzní rovnici, která, nebo rovnici, která připomíná tady tu difuzní rovnici, ale nebude tam tady ten člen s derivací podle času, tak to znamená, že to popisuje stacionární případ. Jo, případ, kdy se ta stavová veličina nemění v čase a ten tok je tím pádem taky v tom čase konstantní. Neznamená to stacionárně jako statický, to znamená, že se tam vůbec nic neděje, jo? ten tok tam je pořád, ale je pořád stejně intenzivní. Když tam budou jenom členy, kde jsou derivace, a nebude tam ten člen bez derivací, ten souvisí s přítomností zdrojů nebo spotřebičů, tak když tam není, tak to znamená, že se zdroje nebo spotřebiče neuvažují. Tomu se říká bezzdrojová rovnice. Jo, tady třeba rovnice vedení tepla typicky je bezzdrojová, nebo nejčastěji bývá formulována jako bezzdrojová, protože v tom materiálu, který vede teplo, tak se většinou žádný teplo nevytváří ani nestrácí. Ale můžou být výjimky, uvidíme za chviličku. Tady k ty další členy, ty souvisí s prostorovými souřadnicema. Podle toho, kolik jich je, tak taková je dimenze toho prostoru, v kterým ta rovnice funguje. Když máme trojrozměrný prostor, tak bychom měli plnou tu rovnici. Když bychom měli dvourozměrný materiál, tak by stačilo mít jenom tento člen a tento člen, tento člen by vypadnul. A když bychom měli jednorozměrný materiál, třeba bychom studovali proudění tepla v tušce, tak by se ty zelený vůbec neuplatnili. Jo, a byla by tam jenom ta derivace podle x a osu x bychom pochopitelně volili ve směru té tušky. A ještě tam mám potržený růžově ty materiálové konstanty. My tomu furt říkáme konstanty, to znamená, že si člověk představí třeba číslo, ale řekl bych, že ten název je taky do určité míry historický. Ona to může být konstanta, která se mění třeba, když by jsme měli vedení tepla, tak to může být konstanta, která se mění s teplotou. No, protože s vyšší teplotou vlastně se dá říct, že máme o trošičku jiný materiál a ten může mít o trošičku jinou třeba tu tepelnou vodivost. Tak teď je otázka teda, jestli takový případ máme nebo, nebo ne. To rozlišujeme slovem, jestli ten materiál je lineární nebo nelineární. Jo, když ten materiál je lineární, tak přesně poslouchá tu lineární závislost danou Fourierovým nebo Fikovým nebo Darsiho nebo já nevím ještě jakým zákonem. A opravdu je možné tady toto brát, jako že to je konstanta, jako že to je číslo, které nezávisí na té stavové veličině, třeba tady číslo, které nezávisí na té teplotě. A ono by teda ještě nemělo ani záviset, aby jsme to mohli vytáhnout z té derivace ven na té poloze. Zase, jestli to tak je nebo ne, záleží na tom materiálu. Některý materiál má v každém místě stejné vlastnosti, tomu se říká homogenní materiál, a potom ty materiálové vlastnosti nezávisí na poloze a dá se tady k, ta konstanta vytáhnout ven. Tato taky, tato taky a vznikne nám tady vlastně třeba derivace z derivace, tady taky derivace z derivace, tady taky derivace z derivace. Jo, čili vlastně tady toto, ty členy se redukují vždycky na konstanta krát druhá derivace té stavové veličiny podle těch jednotlivých proměnných. Tohle to teda ještě jednou, to funguje, když to káčko k, x, k, y nebo kz, když jsou opravdu konstanty, které se nemění ani při změnách v ose x, v ose y, v ose z, čili při posunu do jiného místa toho materiálu, ani při změně změně té stavové veličiny. Jo, třeba, že to, když ta, s tou stavovou veličinou je teplota, takže ta materiálová charakteristika nezávisí na teplotě. A pokud to tak je, tak si říkáme, že ten materiál je lineární a homogenní a můžeme tyto tři členy, každý z nich dál zjednodušit do tohoto tvaru. A naopak, když uvidíte rovnici, kde to vypadá jako difuzní rovnice, ale ty členy, které tady udávají vlastně tu závislost na těch prostorových souřadnicích, tak jsou už zredukovány do tvaru něco, k nějaká konstanta krát druhá derivace, tak to znamená, že už automaticky ten model funguje jenom pro lineární a homogenní materiál. Jo? Proto z opatrnosti, když teda tam ten předpoklad linearity a homogenity nepotřebujeme, tak ty konstanty necháváme takhle uvnitř těch, těch derivací vnějších. No a potom Některé materiály mají tu vlastnost, že v jednom směru jsou velice odlišné vlastnosti od vlastností v jiném směru, a některé materiály tu vlastnost nemají. Jo, třeba takový papír, tak ten je vyrobený jako taková náhodná směs jednotlivých stavebních dílků, z kterých to je ten papír slisovaný a ta náhodnost, nebo třeba podobně guma nebo kov, ta náhodnost tam zajistí to, že v každém směru má stejné vlastnosti. Jo, to znamená, že ty materiálové vlastnosti ve směru osy X, Y, případně, když by to bylo ve 3D, tak i Z budou stejný, a to znamená, že ty konstanty jsou stejné. Jo, a rovny třeba nějaké společné hodnotě. Tak zase, když uvidíte něco, co vypadá podobně jak tady tohle, to třeba v tom stacionárním nebo bezdrojovém případě nebo lineárním homogenním případě a ty konstanty, které budou u těch jednotlivých prostorových proměn nebo u těch členů, který vyjadří závislost na těch prostorových proměnných, když ty konstanty budou stejný, tak to znamená, že s takovou rovnicí dokážete modelovat jedině izotropní materiál. Materiál, který má ve všech směrech, ve všech směrech stejné vlastnosti. A když ten materiál, materiál je anizotropní, když v různých směrech má různé vlastnosti, tak za předpokladu, že zvolíme tu hezkou soustavu souřadnic, tak se to redukuje do tohoto tvaru a tady ty konstanty jsou různé. A v případě, že se nám ani nepovede zvolit tu hezkou soustavu souřadnic, tak ta difuzní rovnice bude teda vypadat ještě hůř, bude tam ještě víc těch členů, jo? nebudou tam. Uh, nebude tam možné uh, možný tvrdit, že tady jsou nuly, ale s tím se člověk v praktickém životě zase až tak moc často nesetkává a vy, vy pravděpodobně se s něčím takovým vůbec nesetkáte. Takže to bylo takový uh, povídání teda ještě k tomu, aby jsme si ujasnili, uh, jak vypadá ta difuzní rovnice v jednotlivých, v souřadnicích a jak by to teda dopadlo, když bychom měli teď vyřešit tu úlohu 7.5. To znamená napsat rovnici vedení tepla v ortotropním materiálu umístěném do souřadné soustavy, Čili to je takhle. Jo, nebo takhle. Ta rovnice vedení tepla je už tady napsaná. A za jakých okolností je možno ty veličiny lambda x a lambda y napsat před tu vnější derivaci, tak aby tam vznikly ty druhé derivace? Tak to jsme vlastně řekli, ten materiál musí být lineární a homogenní. Tak a poslední příklad, 7.6. Budeme pracovat v jedné dimenzi. A budeme předpokládat, že máme nějaký žebro chladiče, tady bude třeba osa x, kolem chladiče proudí vzduch o teplotě T0, tak teplota toho chladiče bude T, v místě o souřadnicích x a v čase T, tak to bude funkce času a prostorové souřadnice materiál je homogenní, izotropní, to tady vlastně ani nemusím o tom mluvit, když mám jeden směr, že jo? s konstantní teplnou vodivostí, čili lambda se rovná konstantní a bude to lineární materiál. Chceme stacionární vedení tepla, čili derivace teploty podle času bude nulová a to znamená, že na levé straně bude 0, na pravé straně tam bude teda ten jenom první člen z těch tří, který charakterizují závislost na těch prostorových souřadnicích, či tam bude derivace podle x, lambda, ten index x tam psát nemusím, derivace t podle x, takhle, a my máme předpokládat, že ten chladič ztrácí teplo rychlostí, která je uměrná rozdílu teploty žebra v tom daném místě a teploty okolního vzduchu. Jo, čili rozdíl teploty toho žebra chladiče a okolního vzduchu je tady tento. Máme mít proces, který je uměrný tomu rozdílu a má to být vlastně z hlediska toho materiálu spotřebič. On něco, co odebírá vlastně to teplo. Když je tady horký konec a tady studený konec, tak to teplo teče od toho horkého konce k tomu studenému a tady cestou, jak ten chladič funguje, tak vlastně část toho tepla se z toho toku vlastně jak kdyby ztrácí. Jo, a tady máme model, který nám to a, charakterizuje. Ta konstanta uměrnosti se tady v, tě, v tomhle tom kontextu, ten koeficient přestupu tepla a, se většinou a, značí háčkem, tak já to tam napíšu a tohle by potom mohl být teda ten, výsledný, ten výsledný matematický model. Jo? A, čili tady je třeba zase a, přirozený do té rovnici tepla zamontovat i spotřebič. No, protože zase něco nám to teplo odebírá. Další varianta je teda to modelovat to bylo teda opravdu ve 3D situaci. to znamená, že bychom počítali tok tady, tok tady a tok tímto směrem, počítali bychom, jak to teplo přestupuje tady, tady a tady, jak teče vlastně ven z té látky, no a e, není až tak velký překvapení, že když se to potom zprůměruje, tak aby se tam e, teda odfiltrovaly e, ty efekty, že třeba tady ta teplota je jiná než tady uprostřed, tak e, se dojde vlastně k té situaci, která se dá slovně popsat tady tímto způsobem a matematicky popsat tady tímto způsobem. Tak to je jenom, abychom viděli, teda že třeba někdy umíme do rovnice, i když se tam něco třeba typicky neuvažuje, jako třeba ty zdroje v rovnici vedení tepla, tak když víme, co který člen v té rovnici znamená, tak to tam umíme zamontovat dodatečně a najednou už nemusím studovat úlohu ve trojrozměrném světě, ale stačí nám jenom jednorozměrný svět. Což znamená, že ta úloha je mnohem jednodušší, protože když potom máme ustálený proudění, nemáme ani závislost na čase, tak tady ta teplota vlastně souvisí jenom s funkcí proměné x. To znamená, že ty parciální derivace jsou vlastně obyčejné derivace funkce jedné proměné. A tady ta situace už je mnohem jednodušší, protože třeba takovéhle rovnice se naučíme řešit příští týden. Tak, ze cvičení to je všechno a podíváme se ještě na domácí úlohy v tom webworku. Tady tenhle, ten, tenhle ty výpočty já uložím do PDF a vystavím vám to a otevřeme si ten webwork. Tak, tady to mám. Jdeme na první úlohu. Tak, co, co tady je? Máme uvažovat tady tento křivkový integrál a najít funkci φ, takovou, že gradient toho φ je ta funkce, která se tady integruje v tom křivkovém integrálu. To znamená, že musíme integrovat toto podle x a toto podle y tak co dostaneme, když tady to integruju podle x, tak dostaneme 6 polovin x na druhou y na šestou, když integruju tady tohlenco, tak dostanu to stejný, takže ten integrál bude třikrát x na druhou y na šestou, a když budeme integrovat v mezích, nebo když budeme integrovat pokřivce z bodu 0, 0 do bodu 2, 1, tak tam x je dvojka, y je jednička, čili teď bude 2 na druhou, to je 4, krát 3 je 12, krát 1, to je 12 a v 0 to je 0. A si třeba ověříme, že ta, ten potenciál je daný až na aditivní konstantu, tak tam můžu třeba připsat ještě plus a nějaký číslo, dejme tomu třeba plus 6. Tak věřím, že to dopadne dobře, a jdu na další úlohu. E, tohle je víceméně stejný, jenom těch proměných nebo těch členů tam je víc, takže tady k toto. Když budeme integrovat podle x, tak dostaneme x na pátou krát y na pátou. E, plus 3y na třetí x. A když tady k toto budeme integrovat podle y, tak dostaneme to stejný, žádným členem se to neliší, čili už máme tu ten potenciál. A když tam dosadíme za x trojku, za y jedničku, tak vlastně máme 3 na e, pátou krát 1 plus 3 krát 1 krát 3 plus 9. No v dolní mezi, když tady tyhle ty proměny budou 0, tak máme 0, tak to se neuplatní a minus 0 tam psát nemusíme. Co zase si to potvrdíme a jdeme na další úlohu. Teď už je to vlastně jo, hodně podobný, jenom teda s tím, že je tady drobná obstrukce, že si musím ten začátek a konec toho té, té křivky, po které integruju, vypočítat. Tady mám zadanou tu křivku a T je v mezích od 0 do jedničky. Čili tady za T, když dosadím 0, tak mám 1 plus 0 bez 2, tak to je minus 1. A tady, když za T dosadím 0, tak mám minus 1 na třetí, to je minus 1, minus 0 a sinus 2 pi je 0, čili minus 1. A konec bude, když za T dosadím jedničku, tak tam je 2 na třetí plus 4 minus 2, 8 a 4 je 12, bez 2 10. A tady bude 0, minus 2 a sinus 2 pi je 0, čili 10 minus 2. Ta kmenová funkce Toto, když integrujeme podle x, tak máme 12 polovin, to znamená 6 krát x, x na druhou, y na čtvrtou. A když se tady toto integruje podle na y, tak vyjde to stejný. Jo? Čili žádným, žádným členem to nemusíme sladit a tady tohle to už by potom bylo jednoduchý, tam by se jenom doplnila za x ta. Desítka za y minus dvojka. Minus 2 na čtvrtou je stejný jako 2 na čtvrtou, tak to si zjednoduším. A v té dolní mezi, tam je minus 1 na druhou a minus 1 na druhou, čili tam bude 6x1, tam to bude 6. Zase zkusím odeslat, jestli to mám správně. Tak vypadá to, že jo. Tohle to je už zase podobný, jenom teda s tím, že je potřeba vypočítat, pro kterou hodnotu parametru A se... Ten, ten příklad bude spočítatelný teda tím, že mám zadaný jenom počáteční a koncový bod. Jo? A když tam napíšete teda nějakou hodnotu a tady potom nějakou tu kmenovou funkci a tady k nějaký ten výsledek toho integrálu, tak se vám zobrazí teda, co všechno máte správně, čili budete moct identifikovat, jestli třeba opravovat už tu hodnotu té konstanty a, a nebo jestli ta je správně a opravovat jenom tu kmenovou funkci a tak dále. Takže já se tady s tímhle s tím teda teďkom Zabývat nebudu, ať šetří místo. Tohle je úloha, kterou jste už vlastně viděli, ale v jiném kontextu, tak já jsem tam nechal teda i stejný obrázek člověka pohybujícího se v gravitačním poli, aby jsme si na to líp vzpomněli. Jde víceméně o to, aby jsme zjistili, jestli ten zadaný křivkový integrál je určitě nulový, anebo jestli by mohl být nenulový. Je to vždycky křivkový integrál po uzavřené křivce, čili my vlastně zjišťujeme, jestli tady k to silový pole 3xy na druhou a 4x na druhou y, tak jestli má skalární potenciál. Jo? Čili jestli derivace tady tohoto podle y, jo, to znamená v tomhle případě 6xy, je stejná jako derivace tady tohoto podle x. 4x na druhou y, když derivuju podle x, tak mám 8xy. To jsou různý, čili ten integrál po uzavřené křivce by mohl být i nenulový. A ty další uh, příklady zase uh, už počítat nebudu. To je vlastně víceméně ověření stejné podmínky, jenom pro uh, trošičku uh, jiný. Aha. Tak tady nevidím, že tu první jsem odpověděl správně, ale mám za to 25 bodů, čili to správně bylo a může mít na další úlohu, na osmičku. Tady vlastně tohle je úloha trošku z jiného soudku, a zase na ní není nic světoborného. jde o to, že já využiju teda toho, že mám určitě vektorové pole takový, že křivkový integrál v tom poli nezávisí na integrační cestě. A když já budu mít jednotkový čtverec, a dejme tomu bych věděl, že z bodu 0,0 do bodu 0,1, já si to tam předepíšu, 0,0, 1,0, 1, 1 a 0, 1. Tak z bodu 0, 0 do bodu 1, 1 to je 5,7. Z bodu 0, 1 do bodu 1, 1 to je 3,2. Z bodu 1, 0 do bodu 1, 1 to je 4,2. Tak bych chtěl spočítat teď tady k tuto hodnotu křivkového integrálu z bodu 0,0 0 do bodu 1,0 no tak z toho 0,0 0 do 1,1, když jdeme tímto směrem, tak máme 5, nebo tě, touto cestou, tak máme 5,7 plus 3,2. A když jdeme tou druhou cestou, tak máme třeba, dejme tomu, nějaký x a 4,2. A z toho potřebujeme osamostatnit to x. 3,2 minus 4,2 to je minus 1 a 5,7 bez 1 5 by mělo být 4,7. Kdyby se vám to nechtělo odčítat, tak uh, tam můžete napsat i to 5,7 plus 3,2 minus 4,2, uh, prostě co, co je pro vás tu danou chvíli rychlejší. Nezapomenou teda uh, desetinou, desetinou místa oddělovat desetinou tečkou, Jo ne desetinou čárkou. Jo, Tady je převod křivkového integrálu na dvojný pomocí Greenovy věty. A je tady, trošku se tady snažím zohlednit to, o čem jsme se třeba trochu bavili taky při přípravě na zkoušku, že aby člověk teda nebyl odkázaný jenom na to, že můj počítač ohodnotí ten finální výsledek. Jo? Čili tady ta úloha je naformulovaná tak, že mám nějaký křivkový integrál, tady mám ty funkce, co figurují v tom křivkovém integrálu, vlastně jednotlivé komponenty toho vektorového pole. Já si spočítám uh, jejich derivace, to bude 4x krát y na druhou, když derivuju podle x, tady když derivuju podle y, tak mám 4x uh, na druhou krát y, tady když derivuju podle x, tak mám dvakrát y na druhou krát dvakrát y na druhou minus dvakrát x a tady když derivuju podle y, tak mám 4xy a to už je všechno. A potom mám přepsat ten integrál pomocí Greenovy věty jako dvojný integrál, tak to znamená, že musím vzít tu derivaci toho q, derivaci tady toho podle x, A odečíst od toho, tak si radši nachystám závorku derivaci toho P podle Y, a no, tak teď vidím, že jsem tu závorku vlastně ani nepotřeboval, ale tak to je jedno, ona tam není na škodu. A největší váha je za ten uh, poslední, uh, za to poslední políčko 60 bodů, a ty předchozí mají každá, každý 10 bodů. Čili když byste měli třeba jenom správný ty parciální derivace, a teď tohle to už špatně, tak byste měli 40% bodů za tu otázku. O, tak tady to máme správně a jdeme na další úlohu. To je stejný. Jo, to, to je stejný, jenom teda uh, s tím rozdílem, že se tam ten integrál potom má ještě dopočítat. Takže uh, 2xy, uh, tady bude x na druhou, tady bude 6x na druhou, tady bude 0 a uh, derivace toho q podle x, to je tady toto, derivace toho q podle x minus derivace toho p podle y, to bude 6x na druhou minus x na druhou, to je 5x na druhou. Čili tam vychází dvojný integrál z 5x na druhou. Na jednotkovém čtverci... Jo, tady ten jednotkový čtverec mám. Tady mi poradili i vzorec. A já mám vlastně tady tohle 100 pro n rovná se 2. A mám ale pětinásobek. Jo, čili pětkrát jedna třetina. Pět třetin by to mělo být. Tak už jak se rozednívá, tak ten <coughs> integrál zpomaluje, tak jdem na další úlohu. Tak tak ten internet zpomaluje, pardon. <coughs> Tady k, jsem vzal příklad kde autoři zařadili teda i obrázek toho vektorového pole, ale jinak je to teda pro nás vlastně irrelevantní. My prostě musíme spočítat derivaci toho Q podle x minus derivaci toho P podle y, aby jsme křivkový integrál po kladně orientované uzavřené křivce tady má být teda m, to ještě opravím, převedli na dvojný integrál a ten integrál potom vypočítali. Takže to q je tady, kde derivace toho q podle x je trojka, to p je tady, derivace toho p podle y je minus 2, čili tam je 3 minus minus 2, to je 3 plus 2, to je 5, tak tady se integruje 5 a pětka je pětkrát jednička, čili vlastně já ten integrál můžu vzít jako, že tohle je pětkrát dvojný integrál z jedničky a dvojný integrál z jedničky je obsah. Jo? Čili mě stačí obsah tady tohoto. A tohle je z kruhu o poloměru 2, čili p krát 2 na druhou je obsah toho kruhu a já z toho mám jednu osminu tak já tu jednu osminu asi napíšu radši sem, abych se náhodou tam nepřipetla k tomu, k tomu mocnítku. Ale taky bych si mohl dát třeba náhled odpovědí, abych si zkontroloval, jak to ten, jak to ten program interpretuje. Jo, tady, tady vidím, že to teda opravdu je tak, jak jsem chtěl. Jedna osmina z PR na druhou a vynásobená pětkou, protože integruju pětku. To bylo k devítce a rychle k desítce, jo. Aha, tohle to se vlastně vztahuje k tomu povídání, který jsme měli tady, jo. Obecná difuzní rovnice a... Pro mě třeba, když mám izotropní ten materiál, tak to znamená, že se tu rovnici překopíruju. Tak a když mám dvourozměrný případ, to znamená, to, to, ta třetí komponenta stama vypadne. Nelineární materiálová odezva, to znamená, že to k x a Ky musím nechat tady ku vnitř. Nemůžu to vytáhnout ven a ty, tu derivaci z derivace přepsat na dvo, d, derivaci druhého řádu. Čili dvourozměrný případ, nelineární materiálová odezva a izotropní materiál. To znamená, že ty vlastnosti jsou uh, v obou směrech stejné. To znamená, že místo toho uh, Kx a Ky může mít společnou konstantu k o zdrojích nic nepíšu, že by to mělo být bezdrojový, takže to tam nechám. O tom, že by to mělo být stacionární, taky nic nepíšu, tak tam nechám ten obecnější nestacionární tvar. Jo, čili když si to vykopíruju pro jednoduchost, CTRL-C, CTRL-V, tak Teď potřebuju zrušit ty indexy u toho KX a Ky a potřebuju zrušit tu třetí, ten třetí člen z těch tří prostorových. A to už by mě mohlo tak vyhovovat. Že? Dvourozměrný případ, mám izotropní materiál, započítal jsem, nelineární materiálová odezva. To znamená, že tady k není nějaký prostor na vytažení té konstanty ven. Jo, aby jsme tu konstantu K mohli vytáhnout ven, tak ještě jednou potřebujeme mít lineární materiálovou odezvu a eh, homogenní ten materiál. Jo, to tady, to tady není. Jo, tak jak se to tak jak se to tvrdí tady. Jo, a Jakmile to bude odevzdaný, tak bude ta odpověď vyhodnocena. A tu odpověď máte teda znáhodněnou, teda, pardon, tu otázku máte znáhodněnou, či ta odpověď je tím pádem znáhodněná, taky. A proto jsem teda tam v tom zadání poprosil, abyste nepsali jenom tu rovnici, ale abyste napsali i teda to povídání, co vlastně jo, se snažíte namodelovat. A tady k toto by mělo odpovídat teda tomu, co je, je tady zadaný. Jo, když dvourozměrný, tak tady automaticky už bude předepsaný dvourozměrný. Pokud tam došlo třeba k nějaké chybce, tak mě prosím dejte vědět, aby tam člověk nemusel ťukat teda celou tu slovní formulaci a přemýšlet nad tím. Jo, takže tohle to je z toho cvičení všechno. Myslím si, že to bylo teda delší, než jsem plánoval. Dívám se, že to je delší, než jsem plánoval, ale ono je to teda proto, že jsme se věnovali nejenom cvičení, ale taky jsem ukazoval teda ty domácí, domácí úlohy. Jo, zase napíšu k tomu do komentářů videa nějaký časový značky, abyste si mohli teda najít ty časy, které vás zajímají, abyste se potom třeba, pokud se k tomu bojete, vracet tak, abyste... Se dokázali rychle zorientovat, ale věřím, že to video poslechnete jenom jednou a potom už vám bude stačit se orientovat vždycky jenom v napsaném textu. Takže děkuji vám za pozornost, ať se vám krásně studuje. Mějte se, mějte se hezky, ať se vám daří, ať jste zdraví a budu se těšit se příště. Naschledanou.